Studuji studuju jako na VUT, FAVU, čili umělecký obor, konkrétně ateliér e, herních médií. Tam už prváku na magisterském stupni studia a hlavním tématem bude jako šedý muž, nebo jako v anglickém příkladu jako Greyman. Moje první hra byla hra o Santu Clausovi, to bylo jako 12 dva, třeba, to bylo na Game Makeru, nějaká jako jako fakt jako blbost totální s angličtinou, která byla mizerná. Ale nějak od toho momentu mě to tak začalo bavit, něco jako vytvářet a předávat to světu, jakože no, potenciálním hráčům, tak jsem to nechtěl vzdávat a jsem pokračoval u hry Week uh, of Circus Terror, teda byla taková na motivy inspirovaná hrou Finite at Freddy's. Ne, by to bylo jako, jako fanouškovská hra, to bylo spíš jako něco mého, jenom to mělo podobné motivy a proto to nebylo tak jako kledně přijatý. Potom to skončilo Zeminátorem, což bylo reakce nebo píš takové navazující na moji jako YouTube tvorbu, jakožto mimo tvůrce, parodii a různé jako formy satiry. Tam se rozhodl, že udělám nějakou hru o politické situaci České republice, konkrétně na Miloše Zemana. A hlavní důvod byl, abych prostě to spojil nějak jako moji herní tvorbu jako s YouTube tvorbou a zkusil využít právě poptávky po jako politických hrách, které tady v Česku jsou, nejsou a tak. Od toho momentu se vlastně dostávám jako k šedému muži a to je zase hodně komplikovaný, protože já jsem ho začal vytvářet třeba před v šesti lety vlastně už, jako na střední, jako v maturitním jako rečníku, myslím, <laughs> a to jsem si třeba vyzkoušel nějaký různý jako nákresy, jako téma, nebo já jsem hledal nějaký průsečík něčeho, co so mě jako v ten moment jako lákalo, jako studovat nebo tematizovat nad něčím a četl jsem zevna knihu seriových vrahů, tak jsem si řekl, že takové hry moc jsou na světě, nebo je to hodně citlivé téma, nebo něco takového, tak jsem došel do bodu, že bych takovou hru jako mohl udělat. Neviděl jsem, jako, jak ji pojmout, tak jsem to pojmul jako adventuru, protože jsem měl s tím žánrem a především jsem měl ještě engine jako herní, který se zaměřoval na jako adventury, čili Critic Fusion 2.5. To vlastně nikdo nezná ten engine vůbec nedoporučuju. <laughs> Ale výhoda je, že tam není třeba se učit jakýkoliv programovací e jazyk, čili je to takové jo, amatér, jako úplně v pohodě. Tam byly jako první nákresy, jako, jak tu hru vůbec pojmou. Já jsem opravdu třeba jako nevěděl, jak to všechno udělat, tak jsem vzal o Vikov tu moji předchozí hru, nebo celkově to prostředí baráku, co jsem tam měl a a tak, tak jsem využil v podstatě stejné prostředí, jenom jsem tam dal vlastně jiný jako nějaký objekty, abych to tematizoval víc do prostředí, které jako prezentuju. To jsem si všechno jako nějak vyexploitoval jako ze SketchUpu do Photoshopu, tam jsem si udělal detaily, které jsem potřeboval. To všechno jsem to hodil do toho engine. Celá hra je v podstatě vymyšlená jako do rozlišení 360 na 203 pixelů, takže se jedná v podstatě nějakou formu jako artu, já jsem si trošku jako zavařil tím, že jsem pracoval jako ze začátku jenom s štětcem a potom jsem přišel jako do tušky. Ale už škoda byla jako, škoda už byla. <laughs> Takže jsem to teď jako opravoval, aby všechno do té tušky, do toho jako pixelu, než do toho už zešení. Ale v podstatě asi takový hlavní jako téma jako vizuální, no jako audiovizuální vlastně je, a to je co nejvíc jako dark, frustrující, úzkostlivý, jako temný, no, v tom pojetí. Myslím, tam těch obrázků je třeba 100 000 dohromady. Takže je to těch pět let jako práce, šest let, tam jde jako asi znát, no. Ale vlastně to je taková, to se týče animací, to je takové vyřešeno, já bych řekl, i takovou lenivou formou, že třeba vyprávím nějakou cutscénu a třeba může to být jeden snímek jak za sekundu, tak to může být taky být někdy, v krajních případech, i dva snímky za sekundu, někdy i tři. Ale v podstatě já si myslím, že kdyby to bylo jako takový jako plynulý, jako, kdyby to bylo jako na animovaně, jako plynulé, tak to by asi už uškodilo té hře. Ono už to celé je takový jako zvláštně jako rozkostičkovaný nebo jako takové zasekané, že to vlastně v podstatě se z toho stalo nějaký hlavní jako vizuální prvek, taková ta zasekanost, no. ale nevím, jak to je jako vyjádřit lépe. A zvuk je zašen jako úplně jako stejně já jsem postupoval spíše jako tak, že jsem z databáze jako zvukové, která je na autorská práva taková milá, tam si ty zvuky tak jako vypůjčil a zpracoval dle svého. A já to tam ještě do hry přidám takový odkaz do mého disku, kde bude prostě velký seznam jako všech použitých zvuků. S tím, že jsem ještě si nějaké zvuky jako nahrával jako z ostravského prostředí, ze kterého vlastně pocházím. A tím, že to tam je tak milé industriální, tak takové industriální zvuky se mi velmi hodí. Takže myslím, že ve hře člověk uslyší třeba, jako, že přijíždí vlak, v pohodě. <laughs> takové zvláštní síčení tam je, jako slyše, zničení jako řetězů. A... Vlastně zvuky by ani vlastně člověk jako nečekal, tak tam budou. Něco <laughs> <Mě jsou laughs> a nějaké zvíře, že tam jako knučí a, a tak. Já jsem si to tak jako vytvořil a přemýšlel jsem, jak tu hru vůbec jako pojmout, tak jsem došel do dvou jako stavů. Jeden byl to pojmout jako nějaká forma otevřeného světa, jako toho jako domu, pozemku, ve kterém by hráč za toho se hraha jako hrál, což je samozřejmě první jako hlavní jako styčný bod, jako se v té hře děje, ale probíhalo to takovou formou jakože otevřeného světa, čili že jsi tam mohl vykonávat nějaké aktivity v jakémkoliv libovolném pořadí, třeba nebo bys tam měl třeba deset nějakých bodů, které vlastně můžeš splnit v ti nějaký chtíč nebo jako potěšení jako z toho, co ten hráč, ta, co ta postava dělá, vlastně dostávat do nějaké roviny a budeš odměněn nějakou scénou nebo dalším posunem v příběhu a takhle by to probíhalo v podstatě celou dobu, takže Kdyby třeba nakrmil nějakou oběť, co máš ve sklepě, prostě zamřenou v kleci, dostaneš jeden plusový bod a pokračuješ takovým vám třeba jako dál a dál. No. To jsem plánoval třeba jako na deset takových kapitolek, jako drevných. A ještě jsem tam napojoval jako téma kanibalismu a nějak jsem to nahazoval dokupy, až jsem došel do bodu, že to je všechno tak jako blbý, že jsem to musel jako zrušit a vlastně od té doby jsem se tomu před těmi 6-5 lety přestal věnovat a háku na jako vysoký jsem se o tom pobavil s Vojtou Vaňkem, co s tím, že to jako má nějaký hypotetický potenciál, ale Neviděl jsem, jak to jako pojmout, tak jsme se jako nějak o tom pobavili. Já jsem došel k nějakému vnitřnímu jako uspokojení, že takovou formou, jak to plánuju zpracovat, že to možná bude hypoteticky dobrý. A tím pádem se dostávám do toho stavu, který je teď. Čili <laughs> šedý muž je hra o seriovém vrahovi. Hráč hraje za jeho v podstatě svědomím a tím pádem tady dávám takovou troj roli jako postav, co ve jsou. První je tedy postava jako seriová vraha, za druhé to je e, samotný hráč jako svědomí a za třetí to je vnitřní hlas, tedy našeptávač, tedy takový nepřítel hlavní. To no. našeptávač je takový jako naprostý jako typo, že to je taky součást jako hlavní postavy, nějaké jako entity, která se nachází uvnitř jako toho těla, ale v podstatě svědomí a ta entita jako sobě jako navzájem bojují, čili ten hází klacky pod nohy, ten se to snaží jako nějak jako, jako hlavní postavu jako spravit nebo dát, navrátit mu to svědomím a Půjde to tam takové jako přehazuje, taková jako role. tím, že hráč jako vnímá nebo vidí e, nějaké ty vozovky, jako kacény třeba, kde prostě na tebe e, ten vnitřní hlas jako promlouvá, nebo je tam forma autoplay, takže e, třeba si vezme e, chůzi nebo pohltí jako hlavní postavu a v podstatě ten našeptávač bude na tu postavu jako hrát, čili bude tam nějaká forma autoplay, že bude vlastně chodit po nějakých snímci, bude nabrat nějaký předmět třeba půjde třeba do parku, že jo, tam někoho vlastně utluče kamenem, pak ti prostě vlastně nic jako pustí a, ty jako svědomí vlastně to musíš nějak uklidit, že jo, a, a, takové jako věci. A já si myslím, že to, je, že to všechno jako působí docela bizárně, ale mě to nějakou formou funguje. Hráče házím do děje, kdy už jako jsme v postavě jako seriového vraha, tedy už třeba v ten moment má příběh, že už jako zabil jako třeba 10 lidí, e, nachází se v nějakém opuštěném jako v domě jako v Americe, v časovém rámci asi osmdesátky, ale to jsem se nikdy nevytyčil, nebylo to tak jako potřeba hráč nemá takovou silnou vůli, jakkoliv manipulovat s tou postavou seriového vraha, čili v podstatě se stává jako divákem, než jako hráčem, může jako nějakou formou interagovat jako v tom prostředí, může klikat, něco si vzít do inventáře, buď to je v rámci děje nebo v rámci nějakého jako easter eggu, nebo takové věci taky, ale furt je v té první kapitole vázan nějakou formou autoply, že to je takové nahánění hráče, aby v podstatě se stává jenom divákem než hráčem. To se potom jako mění, jako když e, hráč pomůže, jako svědomí, jako hráč pomůže hlavní postavě, aby se trošku, aby ty zábrany té své mysli jako protože moje logika počíta v podstatě v tom, že ten naše brání jako v nějakém svobodném přemýšlení hlavní postavy, v nějakém konání jako něčeho dobrého, nebo jako, aby ne, nekonal ty, ty špatné věci, tak v té první kapitole hráč to jako odstraní, pokud mu chce pomoct. Tam mám takové dvě sesty, v podstatě, že pokud, mu, pokud se hráč ne, nepomáhat jako vrhovi, tak se dostane do takového křížku, že obtížnost bude jako složitější. V mechanika nebo v nějakých minihrách nepůjde dobře ovládnout tu postavu jako na konci hry, jako v tom dobrém jako světle, že to, že vlastně jako hlavní cíl jako obrátit hlavní postavu e, do nějakého uvědomění, jako co všechno způsobilo, do nějaké jako vrácení jako viny a to navrácením tou vinou, e, tím uvědoměním, no, odmaněním jako, e, té zlovůle toho našeptávače, hráč jako v podstatě vyhrává hru, takže o tom tom v podstatě celý je. Na začátku to nelze, dojím, druhé kapitole to je takové zkoumání jak vrahovým podvědomím, což je další jako rovina, že se nacházíme v podstatě v, ve vnitřním světě jako vraha a potom ještě jako vnějším jako reálném. Takže tam je takové jako překlikávání jako mezi několika světy, což má jako svůj jako narrativní důvod, proč se tak děje. A o tom ty další kapitoly taky jsou, že ve třetí části je hráč konfrontován jako šízejí šířejí jako tím, co ten vrah udělal a ten vrah už má nějaký drobný jako vsuvky, jako ve svém mysli, že něco koná špatného. To jde do čtvrtého aktu jako tou měrou, že už si to plně uvědomuje a to už jde do těch citlivých otázek, že už se spáchat sebe Čili teď už to dochází do takové jako radikálnosti, že v podstatě eh, hlavním takovým cílem hry trošku je ukončit v hlavní postavě život třeba nej, nejživ, co nej, nejdřív, co jako můžete. Čili tam mám takových jedenáct alternativních konců. V podstatě to je končí smrtí jenom. což, <laughs> tož to, jako moje logika v tom počívá, že e, ukončíte-li život, máte v podstatě nějaké finální jako titulky, že jste jako blahovčem dohrávali z hru, ale přišel to asi o 95% herního obsahu. No. <laughs> takže nutím trošku hráče, aby hrál jako dál a tím pádem právě jako způsoboval škodu jako obětem a jako ubližoval více a tak, takže to už je na jeho jako morálce případně. No. o tom ten čtvrtý ak jako nejvíce bude s tím, že pokud hráč neukončí postavě jako život, tak hrade dál, v podstatě do pátého aktu, který je finální, který v podstatě znamená e, takový souboj sám se sebou, kdy hráč se plně střetává jako svědomí, v jako souboji mezi jako nepřítelem, čili našeptávačem nějakém podvědomém souboji, čili jsem tam vytvořil takový jako boss fight, který třeba má půl hodiny, no. Takže jako podle mě na adventuru strašně a moc, no. nebo celkově na jakoukoliv hru. Ale má to svůj jako důvod, jenom to je... Já, já nevím vlastně. Ne. Já jsem vlastně došel do stádia, kdy jsem hru třeba ze začátku bral takovou lehkovážnou formou, jako proto první tři akty jsou takové celá, celá odlišné než poslední dva. No. Já jsem to bral zase více vážně a jsem to, měl jsem takové motivaci to více nějak kvalitně dokončit, tak by to třeba pátý akt, vlastně, nebyl původně v plánu, já jsem to měl jenom na čtyři, a ten pátý vlastně, v rámci toho boss jsem takhle jako prodloužil. No. Ten na ten boss je pišnej, předpokládám, že tam hráč se selže asi třeba desetkrát, čili i v půl hodiny se může stát několik hodin. Proto, <laughs> to tam ta důležitost té obtížnosti, nebo já ji mám vymyšlenou tak, že není jako fixovaná, čili kdyby to bylo opravdu zlý, tak ten bosvajci hráč může jako, zjednodušit tou lehčí obtížností, čili to bude jako jednoduché už. Může se jako zaměřovat jako na ty mechaniky, které se tam řeší, na ty puzzle, co jsou potřeba jako vyřešit k, dokončení, ale taková jako půhoďka, adekvátní čas. No. Mě už to třeba, jako třeba třeba 10 minut finále hry je takové hodně jako narrativně jako, jako frustrující pro hráče, si myslím. Já jsem tam přidal takový konec, který si myslím, že nepochopí nikdo, protože jsem dal čtyři další jako konce k tomu. A a si hráč může vyber, jakou cestou se jako zvolí. Každý konec v podstatě je, má jinou interpretaci celé jako hry. No. Takže to už bude na něm, na hráčově, co si zvolí a jak to on uchopí. Ono, vlastně to co tak vnímám, asi největší problém hry je asi, že toho se nedá, kdyby si to někdo zahrál jako celý, tak nevěřím, že by si to někdo jako smazal a hrál od začátku zase. Ne, možná jsem si tím podepsal ortel, no. <laughs> Ta hra je taková jako hodně jako náročná, no. Ona ve nějaké vší podstatě je zase hodně jednoduchá, že? Je to furt jako klikačka, takže člověk řeší jako typický jako klikačkovitý jako věci, klikne, zamíří a nabere něco do inventáře, tím předmětem třeba pracuje jako v průběhu děje, to musí jako v rámci jako podvědomí třeba hraje za myšlenku nějakou dobrou a já jsem se inspiroval jako sporem, takže člověk prostě vlastně v podstatě jenom nabírá nějaké další pozitivní myšlenky, aby vznikla nějaká obrovská dobrá myšlenka, teda trošku podnítí Nějaký, nějakou část prostě té hlavní postavy nějakému lepšímu popudu a chování a tak, ale protože ten je takový jako hodně různorodý, že si prostě se špatnýma dobrýma myšlenkama jaký, a jaký mají vliv na lidskou postavu a jako vzpomínky, které jsou tam jako schované a nějaké trauma, ta, tam jsou taky jako schovaná a hráč se jako v nějakých flashbackcích nebo v cutscene, jako dozví nebo nemusí, to už záleží zase na něm, jak tu hru chce jako hrát. A v podstatě to je takový celý. Jedná se o souboj vlastně sám se sebou, nějakém jako změru a hráč tady od toho, aby mu mohl pomoct, anebo ne. Pokud ne, tak, no tak pokud mu hrát pomůže, tak spěhná se je jako první možná jako, jako sebe věřat, co bude ve hře k dispozici, když to tak, tak jako blbě. A což je třeba do 20 minut může hráč vlastně ukončit hru, když to najde, ten konec. Je tam jako tak jako schovaný. Špatná cesta je, že tě e, vnitřní hlas jakože pohltí, takže hráč je hozen do takové nekonečné smyčky, jako nekonečné smyčky jako zabíjení a ublížování lidem. A s tím, že já jsem tam, tako, já jsem tam dal zatím možnost, jako radikální, že se to nedá vypnout, že to musí dát ale ještě aby to ukončil ale já tam bojuju tedy jako hodně věcí, které jsou jako radikální pro hráče, ale mě se zase návaznosti jako na to téma příběhu a jako té hry jako, jako, zamlouvají, ale pro casual hráče to nebude komfortní vůbec. Takže já teď taky jako trošku jako bojuju sám se sebou, protože to jsem došel teď do nové části, jako, nebo kapitoly té hry je prostě marketing. Já jsem se na to docela jako vybod, jako ty těch pět let a začal jsem se tomu věnovat až, až jako od února března, no. kdy jsem věnoval značné no, úsilí jako Twitteru, Redditu, YouTubeu a dalším jako platformám, kde si myslím, že to občas jako chytá takový úspěch, leč kontroverzní třeba, kde se lidi ptají a nahlašují mě jako třeba, protože když si někdo pozdře, jako ručku, že jo, ve hře, tak je to trošku téma, které je jako nevhodné a citlivé. Tak mě tam už, tak se Zase to je taková ta forma feedbacku, která je pevně užitečná, protože uh, já jsem to bral jako, já nechci říct něco třeba ale něco, co jakou formou jsem chtěl ten příběh vyprávět, i když tam budou jako ty témata sebevraž a různé jako citlivé jako záležitosti, jako sebeubližování a takový, což naprosto tomu rozumím a vnímám, že třeba prostředí jako americké je na to více citlivější než třeba jako české. No. Česku, nebo třeba na Game Pile jsem byl označen jako za blázna třeba maximálně, ale to se dá ještě snést. Že. A, takže já ještě hledám nějakou jako rovinu, co so s tím vším, je chci to nějak senzorovat, no, jako omezit. E, omezil jsem třeba krev na tu rovinu, že jsem dal v podstatě filtr že je šedej, že krev tam je šedá třeba maximálně. Mě vlastně vůbec nemusí trápit nějaká optimalizace, protože ta hra je v podstatě vytvořená na počítače třeba před 20 lety, takže to je zase jako v pohodě. Já jsem našel ještě takovou drobnou jako asi úchylku, že se momentálně věnuju jako věcem, které nejsou pěhlu, jako důležité, takže já jsem teď třeba vytvořil hardcore obtížnost ještě, kdy hráč, jestli to zvolí, tak nebude mít jako herní kurzor, Nevidíte, ho neviditelný. Ale proto jsem vytvořil taky i jako skórovací systém, jako, ale to je takový systém prostě asi pro fan šmekry, kdyby někdo našel, že na průběh je hráč nějakou formu, jako budován, dá správné a špatné rozhodnutí třeba tak, dostává nějaké jako body a i za obtížnost, jakou má zvolenou, za nějaké vizuální nastavení, jestli se vidět interakci, jako aby nějak přeblikávala, anebo nechce, tak to má taky jako nějaký vliv, jako drobný. A je tam takové finální zúčtování, že může vyhrát třeba tisíc jako bodů, což hráči odměňují jenom jako herním titulem, jako titulem jako nějakých přezdívek seriových vrahů po světě. To nevím, jestli mu to za to stojí. A proto ta obtížnost ta jako složitější, že bez té myši je vytvořena proto, aby dostával jako dvojnásobné skóre. A tím, že já teď nevím, jak funguje jako lead na Steamu teď, ale u to já mi to nějak jako, nějakou formou šlo, že hráč u to aby ho třeba nějakou velkou vzdáleno, to se mu tam do toho Steamu nějak jako vložilo a viděl na jakém pozadí je. A u šedého muže bych to viděl jako podobně, jako, jakou vlastně obtížností dí. ten hráč to hrál. A tak mám tam nějaké čítovací systémy taky, na změnu jako vizuálu, na nějaké totálně jako random věci, co mě napadnou. Abych to jako celý zrekapituloval, tak mi v podstatě chybí opravdu jenom kousek, že kdybych jako na tom třeba teď máknul jako v červnu, tak to můžu mít celý jako hotový na vydání, ale já jsem se jako rozhodl, že to před leto ještě budu jako sebe, sebe pakovat, protože jsem se rozhodl, že bych to jako celou oblišoval jako za sebe jenom. Mě se nechtělo jako nějaký jako vydavatel jako vyhledávat, protože by asi 99,9% toho odmítli jako Ne jen kvůli, jaký, jako kvůli rozlišení, ale kvůli citlivému tématu a, a tak. Já si myslím, že jako vydat to za sebe na Steamu bude asi největší ideál. Takže tyhle ty měsíce strávím v podstatě jenom dokončováním beta testováním a aplikováním feedbacku v rámci orientace je potřeba to trošku ještě vyladit, protože já hodně feedbacku mi dalo jako najevo, že se tam hodně jako stojáci, no, ti lidi, neví, kde jsou. Což dává jako naprostý smysl, protože třeba kdybych si vzal jako dům, jako to, že takový hlavní jako herní hub, tak já si se to řeším takovou formou, že hráč si jako namíří, tam klikne, takže hráč v podstatě se dozví ještě nad něma text, v podstatě kam jako jde, potom jako máš kurzor, který se ti jako změní, jako, že buď šipkou, nebo tam jde prostě vlastně oko, lupa, nebo jako otočka, jako přímo. A věřím, nebo doufám to, že vlastně hráč se nestratí, když už má takové jako indicie, aby se jako že. Ale tím, že já jsem to trošku vymyslel neohrabaně, když se člověk nachází třeba v bodu A, tak ten bod A, třeba koupelně, má mít správně čtyři jako světové strany, jako tak, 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 že jo? Aby to dávalo nějaký smysl, aby se mohl jako libovolně ten hráč otočit a byl by spokojen. spoko. Ale jako spoko. tohle logikou, kdyby každý jako obrázek ve hře měl jako čtyři jako strany, tak těch obrázků je tak, taky v 100 000. No. A to už to už se mi dělat nechtěl, takže já jsem hledal nějaké jako zkratky v podstatě a ty zkratky jsou ty bolestivé právě. No. Že jsem některé perspektivy omezil nebo někde ten hráč jako dívá na nějaký předmět jako na který by se měl dívat třeba jako rovně se díval prostě takhle. Ale má to zase nějakou logiku jako tom, ale já to můžu vysvětlovat jak chci, ale vlastně není, není to tak funkční. Že to já ještě možná budu překopávat anebo spíše můžu přidávat jako jenom nějaké další jako obrázky, abych prostě ten posun buď pro, po, po, tom prostoru nebo otočení jako na jednom místě mělo lepší souvislost. No, nějakou. Hm. Že jsou tam nějaký problémy ještě furt. No. Já si myslím, že tady tohle by asi mi nejvíce jako vzalo asi nějaký pozitivní ohlasy. No. Nyní, jako v rámci feedbacku lidí by víc Zase se děšení víc než jako spokojení. A zase jako fanoušky už jsem si našel, takže ty už jako na to netrpělivě čekají. No. A jsou zvědaví. Já se obávám, že jsem stejně došel do bodu, že už tu hru remasteruju asi po třetí, jako v podstatě. Protože na začátku ta hra, já jsem říkal, že ty první dva akty stály jako zahoubě jako docela. Tak teď už jsou na tom té kvalitě jako třeba těch posledních aktů, že hráč má více možností jako nějaké interakce nebo objevování a už to není tak jako zlý, jak to bylo třeba tři roky zpátky. To bylo takové jako nehratelné. Poslední feature, co já potřebuju, je právě ta orientace, nějaká jako forma ještě nápovědy pro jako hráče a samozřejmě klasické opravy a aplikování jako různých feedbacků jako do té hry. A s tím, že jsem se rozhodně to září jako vydání, ještě nevím, jaký den, to já si zjistím podle titulů, které tam vyjdou, aby se mi to nějak jako nekrylo něčím slavnějším, <laughs> tak přes to, to budu ještě jako propagovat, co to půjde, na jako platformách a tak. Feedbacky a potom asi v poslední řadě budu řešit jenom nějaký jako achievementy jako případně a, a tak. Větší připojení se s týmem a den vydání se asi schlastám a další den potom asi, záleží jak, jaké budou diskuze a jaké budou feedbacky. A já bych se rád jako do nich ní, do ní jako vrhnul, jako se vší jako vrvou, abych to opravil co nejrychleji jako nějaké jako vady, ale tom bych viděl jako třeba ten týden hned po tom vydání, ale upřímně jsem došel do bodu, že ta hra vlastně nepotřebuje jako další obsah na navíc. <laughs> třeba jako já mám v záloze DLC, což je trošku paradoxní, protože ten konec hry je takový radikální, že to se nedá už pohnout ničím, ale můžu tam těm čtyřem alternativním kostcům přidat ještě jeden <laughs> a ten jeden bude takový jako zásadní pro další případný šestý akt. No. Takže nějaký plán mám, ale ten šestý akt by v podstatě byl... Ono jde to, že ten šestý akt, jaký jako plán, který by dával narrativní jako smysl, pro ten zbytek hry bude hodně odlišný, že bude jako až takový akční. No. Čili to už se mi moc nehodí do toho úzkostlivého jako, jako stavu jako celé hry. Takže tady tohle všechno a co případně jako mít v mý tvorbě dál, to je taky docela jako těžká otázka. Já, já si píšu do poznámkového bloku různé jako nápady, co bych chtěl dělat na hru jako další. Asi říkat nic nemůžu, protože nevím. <laughs> nebo se připojím v rámci ateliéru duchu jako s naším ještě studentským, nebo naším jako projektům, co se tam jako řeší. Ale to ještě nevím, to se záleží, jestli bych chtěl dělat něco nebo ne. Jako další jako svou vlastní hru. A to samé jako to se týká jako spolupráce, že jsem hodně jako samostatný člověk jako v rámci toho. Takže nevím, co budu dělat se životem, jak to hru vydám. <laughs> Takže takový magnum opus no, v na životě. <laughs>